Takže čau, vítejte zpátky na Potítku, kde si dnes stručně popovídáme o Nezvalově dramatu Manon Lescaut. Poslední dva týdny jsem vás totiž obtěžoval svými podrobnými rozbory Zaklínače, takže si tenhle týden spíš maturitně oddechneme u knížky, která je sice objektivně, neobjektivně, ale která je prostě krásná, ale na druhou stranu toho o ní nemám zas tak moc co říct. Protože její krása je podle mě spíš ornamentální než nějak funkční a je to takový ten typ knihy, o kterém můžeme s nadsázkou říct, že byl vytvořený jako pomůcka pro učitele češtiny. Ale to už bych předbíhal. A jako obvykle omluvte moji neexistující francouzštinu. Zjišťoval jsem si výslovnost jmen, což ale neznamená, že je dokážu vyslovit tak, aby to francouzštinářům netrhalo uši. Kromě toho třeba v případě jména AB Prevo mi YouTube tvrdil, že se to vyslovuje Prevo s dlouhým O, zatímco příručka České akademie věd píše, že je to v obráceně, tedy Prevo místo Prevo. Ale tak, no. A ještě dvě asi technické věci, které bych měl říct na začátek. Jedna je, že jsme se s Danem jako správní mileniálové rozhodli rozjet vlastní podcast o Harry Potterovi. Protože něco takového prostě na trhu chybí, že jo? To neexistuje na celém světě. A natočili jsme zatím první epizodu jenom o první kapitole první knížky a má to hodinu a půl, tuším. Takže budeme to zatím dávat na Hero Hero, abychom to otestovali na lidech, ale potom to asi budeme dávat na Spotify, založíme tomu nějaký vlastní účet. Ať nám to tam neplevelí Potítko, tak jenom abyste věděli o tom, že to existuje. A až to vypustíme na Spotify, tak vám dám vědět znovu. Tak a tedy Manon Lescaut je drama Vítězslava Nezvala, které mělo premiéru na začátku druhé světové války v roce 1940, i když Nezval na něm pracoval delší dobu. A postavu Manon byl fascinovaný v podstatě celý dospělý život. Věnoval řadu básní. S tím, že v roce 1945 vyšla taky útlá sbírka Balady Manoně. Z toho ale taky tak nějak vyplývá, že se nejednalo o fikční postavu, kterou vymyslel on sám. Autorem prvního textu o ní byl již tedy zmíněný francouzský spisovatel AB Prevo, který vydal stejnojmenou prózu už v roce 1731 a uzavřel jí své sedmidílné Paměti a dobrodružství vzácného člověka. A jedná se v podstatě o jediné Prevostovo dílo, které myslím zůstává živé a čtené dodnes, a AB mu se v něm podařilo vytvořit další z těch takzvaných moderních archetypů. No, tedy příběhů, které nevycházejí z antické nebo židovské a křesťanské mytologie, přesto se ale neustále vrací v různých obměnách a variacích. Tedy třeba ještě Faust, Neznámá ze Sény a podobně. A tak podle Prevostova románu vznikly různé opery, dramata, balety, později ve 20. století i filmy. No a v českém prostředí je zásadní právě Nezvalovo drama. S tím, že se ale nejedná jen o divadelní adaptaci původní prózy, nýbrž o své bytné dílo. Jo, inspirované Prevostovým textem, ale vystavěné na jiných poetických východiscích, které se v originálním textu to dílo mi sem inspirovalo spíše jen tedy názvem a konturami dějové zápletky. A já tedy přiznám bez mučení, že jsem původní Prevostův román nečetl, pouze jsem se našel různá shrnutí a rozbory a studie, ale takhle od oka se mi zdá, že pokud jde o děj, Nezval byl originálu dost věrný. Pouze ho z očividných důvodů zjednodušil, ten děj pozměnil některá jména postav, opět z očividných důvodů se zbavil postavy vypravěče a co je asi nejdůležitější změna, tak více prostoru v jeho dramatu dostává samotná Manon. V původním textu se Prevo více soustředil na postavu Manonina milence, rytíře de Grie. Celý název původního textu byl konec konců Příběh rytíře de Grie a Manon Lescaut. Tedy v názvu jsou oba a pan rytíř dokonce na prvním místě. V Nezvalově verzi rytíř nebyl do hlavního názvu textu připuštěn a funguje jenom v podtitulu. A ať vám řeknu aspoň jednu malou zajímavost o tom Prevostově originálu, tak jak to tak u různých důležitých textů bývá, text ve své době vzbudil veřejné pohoršení a jeho šíření bylo zakázané. A jedním z důvodů měly být jednak příliš odvážné v uvozovkách erotické scény, což teda s ohledem na dobu nejspíš spočívalo v tom, že Manoně někde vykouknul spod šatů kus holé kůže na kotníku. A druhý důvod byl ten, že kniha byla amorální. Což opět dnes je zcela běžné, že sledujeme jednání nemorálních postav ve fikci. V realitě ne, ale ve fikci, jo. Ale v případě Prevostova textu se přeci jen pohybujeme ještě v době předmoderní, kdy nebyl všeobecně známý nebo uznávaný princip estetické autonomie a literatura měla v podstatě tři funkce. Zábavní, didaktickou a propagandistickou. A oficiálním důvodem pro cenzurní zásahy proti textu tedy bylo to, že parafrázuji, neřest a nevázanost jsou v knize zobrazeny způsobem, jaký od nich dost neodrazuje. Případně jeden z pařížských měšťanů, podle Adolfa Hofmeistera, který se tím textem zabýval, tak ten Pařížan psal svému známému, že ta kniha se prodává a šíří se po Paříži jako oheň, v němž by měla být spálena ta kniha i se svým autorem.
takže dost radikální názor. Ale to jen tak na úvod, abyste věděli, že Nezval příběh Manony a rytíře de Grie nevymyslel, ale pouze se jim inspiroval. Přesto ale stvořil text, který obstojí celá samostatně. A jakkoliv to já nemůžu posoudit, protože jsem nečetl originál, tak hodně literárních historiků se shoduje, že přinejmenším esteticky Nezval toho Prevosta překonal. A začnu tedy jako obvykle stručným shrnutím děje. I když předem varuju, že na poměry dramatického žánru se jedná o velice dlouhou hru, má 7 obrazů, takže to budu muset hodně zjednodušit. A v prvním obraze tedy sledujeme dva mladé muže, rytíře de Grie a jeho kamaráda Tiberge, s tím, že se právě posilňují v hospodě před tím, než se společně přihlásí do semináře, aby se z nich stali kněží. A kromě toho, že oba chlapce od vstupu do semináře odrazují studenti, hostinský, především tím, že poukazují na asketický charakter kněžského života, tak zároveň na scénu přijíždí se svým opatrovníkem Manon Lescaut, která má podobně jako oba kluci vstoupit do kláštera. No a milý de Grie se do ní na první dobrou zamiluje a přemlouvá je, aby nešla do kláštera. Manon, Manon, jaký žal, Manon, co bych za to dal, kdybych vás byl potkal včera, nestupujte do kláštera. A de Grie tedy jedná v přímém protikladu k Shakespeareově Hamletovi, který svou Ofélii do kláštera naopak posílá. Dobře, tohle byl spíš pokus o literární vtip. Ve skutečnosti si nemyslím, že by se jednalo o nějaký záměr Manonu a Ofélii srovnávat, ale jen tak pro zajímavost. Zároveň ještě v prvním obraze stihne Manon zaujmout taky po staršího soudce, Divala, od něhož přijme jako dárek nějaký drahý šperk. A u toho Divala je trošku zajímavé, že to jméno mu dal Nezval. V té Prevostově verzi je označený jenom iniciály. A pokud vám vrtá hlavou, jestli to nemá nějak odkazovat na stejnojmenou postavu z Dimasovy Dámy s kaméliemi, tak pravděpodobně ne. Nezval sám to popřel. Zároveň z toho faktu, že Manon dárek od ní přijala, tak později vyplynou všechny tragické zvraty, které nás v dramatu čekají. A zároveň se tím i nějak začíná vybarvovat Manonin charakter. Tedy, že je schopná být zároveň věrná rytíři de Grie a zároveň přijímat dary a lichotky nebo sliby od jiných mužů. No a na závěr obrazu prchají Manon a de Grie do Paříže, navzdory tedy výčitkám toho rytířova kamaráda Tiberge, který v podstatě žárlí a de Grie ho chce mít pro sebe. S tím, že není samozřejmě nikde explicitně řečené, že by byl homosexuál, a je to prezentované jako tradiční chlapácká přátelská láska. Nicméně, kdyby tu hru někdo adaptoval dneska, nepochybuju o tom, že by tam bez větších potíží zvládl nadspat i nějaké erotické napětí mezi nimi. A ne, že bych to měl doložené textem, ale já osobně teda taky jsem to četl spíš, takže Tiberge rytíře de Grie miluje víc než jenom jako přítele. No, ve druhém obraze pak žijí rytíř a Manon ve skromných podmínkách v Paříži a jelikož nemají love, rozhodne se Manona za zády svého milence pozvat na návštěvu toho právníka Duvala, od kterého předtím přijal ten šperk. No ale de Grie jim na to přijde, považuje to za nevěru a rozhodne se s Manon rozejít a vrátit se k původnímu plánu, tedy vstoupit s Tiberžem do kněžského semináře. S tím, že opět není to tak, že by Manona toho de Grie vloženě podváděla, respektive ona sama to tak nechápe aspoň, protože si myslí, že Duvala pouze využívá pro peníze, takže to není nevěra v pravém slova smyslu. Ostatně tohle myslím dodnes hodně živé téma a jeho posouzení má každý nastavené trošku jinak. Tedy každý má jiné měřítko toho, co konstituuje nevěru, či různé stupně její závažnosti. Někdo má problém s tím, když ho partner nebo partnerka podvedou tak, že se s někým vyspí, aniž by mezi nimi bylo citové pouto. Jiným lidem zase vadí nevěra emocionální, tedy když má partner city k někomu jinému, i když fyzicky zůstává věrný a tak podobně, však to všichni znáte. A zatímco de Grie vyžaduje po Manoně i po sobě tedy absolutní věrnost, tak Manon to má prostě nastavené jinak. A dobře pro ní, jak říkáme my češtináři. No, ve třetím obrazu pak trošku skočíme v čase a z rytíře de Grie už je abbé de Grie. A když ho přepadne Manon na pokázání, vybavne na něj, tak je ani nepozná nejdřív. Což tedy Manona komentuje jednou z mnoha promluv z téhle hry, která mi zřejmě už nenávratně se vrela do paměti, už když jsem to četl poprvé, asi před 15 lety. A tedy Manon tu komentuje slovy, cituji, ach pane abbé de Grie, vy asi nevíte, s kým mluvíte a to mě zabije. Konec citace. Sorry, že odbíhám, ale zase znova musím opakovat, že pro mě je prostě Nezval největší básník česky. Větší než Mácha nebo Seifert. Protože mi mimo jiné přijde, že má větší rozsah, řečenou hudební terminologii. Že dokáže pokrýt všechny možné formy a žánry poezie. Že žádné slovo není v jeho textech navíc. Že postavy či jeho lirické subjekty vždycky říkají jenom to, co prostě nezbytně říkat musí. Konečně přesně jako u Shakespeara, který taky dovedl mistrovsky kličkovat mezi komedií a tragédií, mezi dokonalou básnickou formou i mezi odlehčenými promluvami, psaným prózou.
ale jak říkám, už zbytečně odbíhám. Takže Manona se pokusí přesvědčit de Grie, aby se vzdal kněžského roucha a vrátil se k ní. Jelikož de Grie ji nikdy nepřestal milovat, tak jí to ani nedá moc velkou práci. A Manon to vypadá, to fakt myslí upřímně. Dobře, v monologu, kterému není ten rytíř přítomen, tak ta Manona prohlásí, cituji, pryč, draci, z cesty, vary, nechte si svoje dary, já o ně nestojím. I kdybych třeba stála, nedám se jimi svést, já bych je nepřijala, vždyť stihl by mě trest. Konec citace. No zároveň ale milá Manon stále úplně neopustila své staré zvyky, protože se nadále nechává živit tím prokurátorem Divalem a co víc, vymyslí trošku zvláštní plán, že navštíví toho Divala i s rytířem de Grie a budou předstírat, že je to její příbuzný. A to teda v následujícím obraze skutečně udělají, dokonce poníží Divala tím, že ho posadí do křesla pod parohy, byli z něj paroháče, jakým je, jenomže na scénu vstoupí starý dobrý kazisvět Tiberš a Divalovi napráska, kdo je ve skutečnosti de Grie. Takže Dival se očividně naštve a chce po Manoně, aby mu vrátila všechny ty šperky a jiné cennosti, kterými se jí celou dobu pokoušel získat pro sebe. No a ve zbytku dramatu se to celé ještě komplikuje. Na scénu se pak dostane taky Divalův syn, který to taky zkouší na Manon, a ona se bere šperky a peníze i jemu. A nakonec tedy Tiberš přivede starého Divala i s policií. Což je od něj samozřejmě děsná zrada, která ale opět vychází téměř výhradně ze žárlivosti. Protože pro de Grie domluví milost, zatímco Manon má být za trest poslaná do Ameriky, jakožto poběhlice. Tak ostatně začíná i hrámcové vyprávění v té původní Prevostově verzi Manony. Tedy, že vypravěč vzpomíná, jak v přístavu zahlédl dostavník s prostitutkami, které čekal exil v Americe. No a nemocná Manon v Nezavalově verzi nakonec umírá rytířovi v náruči a v závěrečné scéně posledního obrazu jsou spolu opět všechny tři titulní postavy. Tedy Manon už je mrtvá, Tiberš se modlí za její duši a de Grie se naopak modlí za duši svého přítele, kněze. Takže se jim tam trošku posunou ty vztahy. No, tolik děje, nic moc složitého, přesto jsem o tom mluvil nějakých kolik 7 minut, no. Tak to se mnou chodí. A tedy čeho si můžete v Nezalově dramatu všímat? No, začnu s povinností a tradice tím, že zmíním maturitu. A tedy pokud si knížku vytáhnete u matury, tak na 90% dostanete ten nejslavnější úrovek. Já bych jako učitel udělal to samé, protože co si budem. Jedna věc jsou nějaká učitelská kliše, druhá věc je, že ten monolog, který vám samozřejmě ocituju v zápětí, prostě patří k vrcholům české literatury té doby. Alespoň tedy esteticky. Jinými slovy, můžete ohrnovat nos nad tím, že je to možná sentimentální a vyumělkované, já nevím co ještě, ale nikdo prostě tomu úryvku nevezme, že je krásný. Tedy cituji. Manon je můj osud, Manon je můj osud. Manon je všechno, co neznal jsem dosud. Manon je první a poslední můj hřích, nepoznat Manon nemiloval bych. Manon je motýl, Manon je včela, Manon je růže hozená do kostela, Manon je všecko, co nestratí nikdy svůj pel, Manon je rozum, který mi uletěl, Manon je dítě, Manon je plavovláska, Manon je první a poslední má láska, ach Manon, Manon z Arasu, Manon je moje zemřít pro krásu. Konec citace. A v tomhle úrybku je nejvíc očividná, že básnická figura anafora, tedy Nezvalova oblíbená technika, která funguje tak, připomínám, že verš začíná stejným slovem. V tomhle případě Manon, co všechno ona je, ale vys i všechny ty stíny z básně Edison Nezvalovi, kterou jsem na podítku už taky rozebíral, prostě anafory Nezval miloval. Zároveň platí, že celé drama je do nějaké míry psané formou vionské nebo francouzské balady, do jejich štajů vás tady nebudu zasvěcovat, už protože si nepamatuju z paměti ani to rýmové schéma. A je to prostě to je téma dalece přesahující středoškolské osnovy. Nicméně zároveň neplatí, že by se tím Nezval nechával jakkoliv omezovat, kdyby se striktně držel toho schématu. Dobře, opět, když se podíváme na ten nejslavnější monolog, který jsem před chvílí citoval, tak Nezval v něm rýmové schéma vystavil prostě tak, že na sebe kupí sdružené verše. Celý monolog je vyloženě vystavený na schématu A, A, B, B, C, C, D, D, E, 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 F. Že jo, tedy osud dosud, hřích bych, včela kostela, pel uletěl, plavovláska láska, z Arasu pro krásu. A tohle je obvykle něco, na co hledíme skrz prsty. Jo, připadá nám to nudné a skutečně, když se podíváte do nějaké databáze na to, kdo takovéhle rýmové schéma užíval, vypadne na vás většinou nějaký obrozenecký veršotepec, typu Sebastiana Hněvkovského. Jo. Takový ti autoři, kteří se učili vlastně používat češtinu k psaní poezie. No, kromě toho se třeba Nezval úplně neláme hlavu ani s rýmováním, protože spojení včela do kostela, to je prostě jen taková asonance v širším slova smyslu, nikoli v skutečný plnohodnotný rým.
No, oproti tomu třeba spojení láska, plavovláska, je zase prostě jenom rýmové echo, rýmová ozvěna. Protože jedno slovo z páru v sobě obsahuje slovo druhé. Tedy láska, plavov, láska. Což opět, amatérským básníkům se za to smějeme a dodáváme, že naše staré hodiny bíjí 4 hodiny. Ale prostě, když to Google nezval, zní to naprosto samozřejmě, jako kdyby ani nebylo možné, aby použil jakékoliv jiné slovo. Třeba by na první pohled mohlo znít libozvučněji. Nebo spíš poslech. A stejně tak všechny verše v citovaném monologu mají buď 10 nebo 12 slabik, což je zcela běžný postup, ale ve verši Manon je všecko, co nestratí nikdy svůj pel. Slyšíte, že to tam nesedí, protože to je, protože tam je těch slabik 13. Jo? A prostě v jednom verši 13 slabik, jako by se nechumelilo. Protože ono opět, v mnoha oborech umění, nebo obecně myslím lidských dovedností, platí, že aby se dostali na nějakou úroveň, musíte umět dodržovat pravidla. Tím se z vás stanou skvělí řemeslníci. No a když pak chcete, aby se z vás stali mistři, tak se musíte naučit pravidla porušovat. Ale dobře, jak si tady půlku videa nerozplývám nad Nezvalovou genialitou jen na základě jednoho monologu, tak co dalšího byste o Manon měli nebo mohli vědět. A teď už se budu spíš odvolávat na autority, protože je to myslím celkově bezpečnější, než vymýšlet nějaké vlastní nápady. A čím asi začneme? František Všetička, takový nestor olomoucké bohemistiky a autor jedné z nejpropracovanějších teorií analýzy textu, jakkoliv někdy trošku překombinované, tak on v jedné studii, nazvané Kompozice Nezvalovy Manon Lescaut, tuším rok 1985, upozornil na něco, čemu říká triadický kompoziční postup. Což v podstatě znamená, že kompozice dramatu se točí kolem čísla 3. A tedy nejen, že tu máme milostný trojúhelník. My tu máme hnedka 3 milostné trojúhelníky. Tedy rytíř, Manon, Dival starší. Rytíř, Manon, Dival mladší. A jak už jsem naznačil, tak vlastně i rytíř, Manon a jeho přítel a rytířův přítel Tiberš. Z toho pak vyplývá samozřejmě, že ti milenci mají i nějaké 3 soky v lásce. A kromě toho se tam často opakuje číslo 3 v promluvách postav, ale i ve scénických postavách. Jo, Všetička si všiml i motivů, které mě unikly. A unikly by mě, i když bych sem to četl 100krát. A sice, že máme 3 ženské postavy, jejichž jméno začíná na M. Takový Manon, Marcela, Modesta. Případně, že postava služebné je 3krát donucena k pravdomluvnosti. Je tam toho daleko víc a až to budete číst sami, můžete si všímat, co všechno se tam děje 3krát. V místnosti jsou 3 okna. Otevřel 3 dveře, než někam došel. A tak dál. No, další důležitý motiv představuje krásné české slovo foreshadowing. Nebo anticipace, předvídání. No, tedy, že postavy neustále nevědomky předvídají. Napovídají nám, jak vlastně bude příběh pokračovat. Už jsem citoval tu Manoninu promluvu, kde říká, že pokud ještě přijme dárek od jiného draka, čekají za to trest. A taky jo, že za trest umírá. A hned na začátku předpovídá hostinský rytířovi, že jednou vám přeběhnu přes cestu kočka a celý život dáte za krásu. A opět, už jsem citoval ten nejslavnější rytířův monolog a z něho víme, že hostinský měl pravdu. Tedy, že Manon je jeho umřít pro krásu. A opět, tohle je v podstatě moto dramatu Manon Lescaut. Zemřít pro krásu. A sorry, že teďka budu psychologizovat trochu. Ale je to podle mě i moto Nezvalova života. Protože Nezval byl samozřejmě velký novátor, experimentátor, avantgardista. Jeden z vynálezců poetismu. Že jo? Jediného původně českého analytického avantgardního směru. Taky nejvýznamnější český představitel meziválečného literárního surrealismu. Přesto ale i v rámci svých experimentů nikdy nezapomínal na krásu. Snad s výjimkou několika pochybných textů napsaných na sklonku života a spíš na politickou objednávku. Ovšem, i když si dneska otevřete jeho poetistické období, Básně noci, zjistíte, že nad experimenty a volným tvarem vždycky ve výsledku vítězí krása a řád, libozvučnost a rytmus, metrum, rým, i když tam je sem tam nějaká odvážná asonance. Už jsem ostatně někde určitě zmiňoval, že bych měl jmenovat jednu knihu, která mi pomohla nějak lépe pochopit českou meziválečnou literaturu, tak to bude knížka Jana Vindla, která se jmenuje příznačně právě Hledači krásy a řádu. A opět, tohle je všeobecně známá informace, ale když jsem zmiňoval, že Nezval byl přední představitel českého literárního surrealismu, tak v té stejné době psal Incognito, na zapřenou, ty své hořké balady studenta Roberta Davida, tedy pravý opak komplikovaných imaginativních surrealistických veršů. Protože to jsou prostě pečlivě konstruované balady, opět dodržující dneska již zmíněná pravidla vionského verše. A prostě Manon Lescaut je podle mě naplněním tohohle Nezvalova životního postoje. Tedy, že Manon není žádná moralita, žádný rytířský román, žádný velký literární experiment, či objevně neočekávatelně vystavený příběh. No, konec konců vzal si prostě již 50krát předtím zpracovanou látku.
A tedy tohle všechno Manon není, co jsem zmiňoval. Rozhodně to ale je řemeslně naprosto dokonalá oda na krásu. A potom bychom ale mohli dílo kritizovat, že jo? Že je to v podstatě kýč. Že krása bez funkce je pouhý ornament, jak psal Nezvalův přítel Karel Taige. Tedy ne o tomhle díle, ale obecně o ornamentech. A nebyli bychom sami. Protože většina recenzí v té době byla velice přívětivá. Roli dokonce hrála nejspíš, že jo, i doba vydání hry, kde prostě publikace dramatu vystavěného na kráse češtiny pro mnoho lidí zafungovala jako forma nějakého pasivního odporu proti nacistickým snahám o její potlačení. Nicméně mezi zarytým avantgardisty se objevily i dost otrávené hlasy, týkající se Manon. No, třeba Jindřich Štyrský si po premiéře do deníku poznamenal, parafrázuji, že Břichopásek Nezval slaví 40. narozeniny, tak si k té příležitosti vymyslel přepracování Manon Lescaut od Prévosta, ale škrtnul z ní jeho génie, píše Štyrský. A ještě říká, že E.F. Burian, tedy režisér premiéry divadelní, takže to je pitomec a podvodník z řemesla, a že to uvádí jako Nezvalovu Manon, a že to je nejhloupější, že český národ jásá a ječí a chrochtá, jak se jim to líbí. Ale takže on Štyrský, tohle je trošku bulvár a nejsem si úplně jistý, ale myslím, že Štýrský v té době měl s Nezvalem hodně napjaté vztahy kvůli rozpuštění české surrealistické skupiny, ale co už. No ale tedy já v tomhle případě budu jako ten český dav jásat a ječet a chrochtat. Už protože jakkoliv může Manon na první pohled působit ornamentálně, tak zároveň myslím, Nezval docituje nějaké syntézy tím, že celý svůj jednoduchý a esteticky působivý text doplňuje tu pro něj tak příznačnou hravostí. Takže i v případě, kdy vytváří libozvučný a sozupný příběh o nešťastné lásce, tak si neodpustí zároveň ani ty své věčné improvizace, asonance a pomrkávání na čtenáře prostřednictvím toho zmiňovaného Všetičkova triadického principu, jo, a spoustu dalších věcí. Prostě ta hravost z té hry taky čiší. Takže pro mě zkrátka Manon Lescaut představuje typického Nezvala se všem všudy. V podstatě na vrcholku, či možná i na konci svých sil, ale pořád ještě starého dobrého Nezvala. Že od vydání Manony už to přece jenom s jeho dílem šlo spíš z kopce. A skončilo to až u Zpěvu míru a Ódy na Stalina. A ještě na jednu poslední věc, která není můj nápad, jsem chtěl upozornit, protože moje kolegyně a kamarádka Sonja Šinslova, ona ve své disertační práci upozornila na to, že Manon Lescaut představuje zástupce zajímavého archetypu, který Sonja nazvala Fille Fatale. S tím, že film má být tedy francouzský dívka a jedná se o femme fatale v zácviku v podstatě. O mladou, náctiletou dívku, která sice ještě není plnohodnotnou dospělou manipulátorkou a svůdnicí, ale má všechny předpoklady k tomu, aby do ní dorostla. Zvlášť v případě, že ji k tomu okolnosti nějak donutí. A chceme-li za typické představitelky femme fatale považovat, dejme tomu, že u biblické Salomé nebo Dalilu, tak zcela typická Fille Fatale bude, kromě zcela očividné Nabokovovy Lolity, tak to bude právě Manon Lescaut, že? A řekl bych, že ta Nezvalova ještě víc než původní Manon od A.B. Prévosta. Že její motivací byla hlavně touha uniknout chudobě, což prostě není nic, co bychom měli nějak morálně odsuzovat, zvlášť u náctileté dívky. Ovšem u Manon Nezvalovy jsou, myslím, ty osudové prvky ještě mnohem víc zdůrazněné a je tam, myslím, ukázaná víc jako taková trošku potvůrka. Jen tak mimochodem, konečně jsem se dostal k tomu, co dnes dělá úplně každý, že jsem se začal hrát s tím novým skvělým AI chatbotem. A moje konverzace o Fille Fatale s ním byla naprostá fraška a trošku mi uklidnila v tom smyslu, že stroje zatím nejspíš ještě nejsou schopné ani náznakem pochopit hlubší struktury lidského prožitku. A že my jakožto překladatelé či literární historici a učitelé zatím ještě umělou inteligencí nahrazeni nebudeme. Já z toho mimochodem určitě ještě udělám bonusovou epizodu. Že mě překvapilo, jak strašné množství faktických chyb to AI dělalo své výřečnosti navzdory. A jak jsem pak ještě drze přiznával, když jsem ho upozornil na některé chyby. Ale to už je téma na někdy jindy. No a tohle je teda myslím všechno. Prostě dneska je to kratší epizoda, než jaké obvykle dělám, ale on vás taky nezabije si jednou za čas trošku odpočinout. A nevím, klasika. Like, odběr, sdílejte, komentujte. Můžete nám přispět na Hero Hero. Připomínám, že tam teď budeme dávat podcast o Harry Potterovi. A pokud jste chudí studenti, tak aspoň doporučujte videa přátelům a známým a nepodporujte nás finančně. To by bylo hloupý, když na to nemáte. Jako nějaký učitel češtiny bych na tom Hero Hero uvítal. Mám pořád pocit, že naprostá většina našich sponzorů jsou z nějakého důvodu ajťáci. Nevím, čím to je, ale je to tak. Každopádně děkuji za pozornost. Uvidíme se za týden, Bůh ví u čeho. Čau.